Natáčíš ty kurvo. Počkej, jo, natáčí teda čas a moulíhá, dobrý. Červenová a šilistová dostavě v kostru. Jak je to podle návodu se jasně. Starám na návod. Nebo takhle jo! Říkám, počkej, je to druhá cesta. Takže to děláš. No to jen máme. No máme. Jo, jen tak prověřenu, já jsem... Když jsi zablokoval ten, jakoby je zablokovaná lednice s tím naším bydlem, takže... Říkám, jak se to tam dává. Takže tam bude izolepačí pole. Jak se tam dává. Já bych si nějaká součástka, ne? A drží. Čím to dobře ale ne. Že budem to jíst do prdel. No, počkej, tam dáme to se náusku. Takhle. To druhý. Takhle. Jo, počkej, já myslím, že ty kosti bychom tam měli dát. To je ruka. To je noha. Nebo ruka, počkej, ruka. Noha. Noha. To se nebude noha. To je noha. Ruka. To je jedno. To je podobný. To je podobný. Kamoč to. Všechno. To je moc krutý. Ne, to jsou díl. Ne, to je to tam vegě. Ne, to si viděl, že to dokáží zvírat. Počkej, tak je to dáš vlád. A musím jezdit. Hodí. To má to pořád. Je to dvě demente, ta jedna strana je sem, myslím. Ale hovno. To nemám blbě ruku. Haleluja. Brektva. Příjem. Hovno příjem. No, příjem. Nepůjde pomůže. Nebude majstr. No, tak jo, ne. Tak ještě jednou. Ne, počkej, že si to návod ještě zase teďko takhle dám. Dobře, kámo, koukneme se na návod, dobře. Tanžínská těla. Tady to není ta latka. Další latka. Mámi! Kurva, nedejde na tvoko. Co se nejde, že ten člověk není? Kámo, ale prosím tě, odlepíme tu lepku. No. Prosím. No. Mně to jedno dopadá. No. Mám to. Nemám to. A já si odlepu. No, že to je správně. Aha, to je tvoje. Už mi tam to nešlo. Pojďte mi tam týdní soustava. A ne hrudík. Nemají tam už žádný hrudník, ale mají tam první žádný ty černý soustavu. My to máme dobrý, dáme to nejde. No já to bude tam to nepůjde. To je to dobrý. No jezu. Maska. Prosím. Pardon!
Kámo, ty jsme fakt tupí. Kámo, jsme fakt tupí. Hele, drží. Upadla mu ruka. Upadla mu ruka. Už nemusíš hledat místo pro svůj model ve skříni. Díky tomuto stojanu z toho můžeš postavit i libovolné místo v pokoji. Dobrý měšák na oblečení. Ha, kámo, no dobrý. Protože to tam dávají moc brzo, takže to dávají. A to to mám udělat. Skemerka je hustá. No, vole, mediálně hustá. Je to máme jak mohla. Ale fakt ne. Jinak to si nemusím. Víš, to bude hlavně strach. Teda dokonce, takže se strach. Ale já nevím, potom se nebude. No nemám moře. Mám moře, počkej. A ty jo. Nepotřebuješ jí muset zadit. No. Jo, já jsem si zapomněla zavolat, už jsme doma. No, my jsme nebyli. Dobře. No. No, jako řekla. Jako byli jsme, ale jako ještě jsme dřív. No. No to šlo? Ne. Ne. Jo. Papa. To bylo obráceně. To obráceně, to špatně, já jsem byla. Počkej, to je právě život. No, nádhera, nechci. Nebyl to Henku. To je to podařilo. No už to je mini mozek. Mini mozek, ať to je. Jako loup, to je už to hejde. To jako jak ty víš. Nevím si. Takže to blbě. To zajít. Hele, tam je mozek. Co jinak bys... To tak mozek byla pod skříní. Ale to je nějakou přínausnici. Přínausnici. To mi dala. Je, kup se šlapla. Ale hluta. Ty srdečko, když jsou chabůčky, oni mi to spadají. No kde to jde, já takže jenom bych nevytyčila mámu. Kde mám vždycky? To je hodně sedím. Nemohla to. Co? Nebolíš je to. Tak říkám, že to docela bolí. Ale já jsem našla jenom půlku masku. To se pravá hemisféra. Nebo hemisféra. Ale koukej. Moje levá hemisféra. To nás blbý. To je rypelu. Ho, ty vole. Tak to naše blížitela. Pravá atmosféra a levá atmosféra. Ale kámo, našla jsem tu ještě jednu lístek. Já nevím, do pěstkový tašky. Blbá, tady chcu. Neblbý. Tak ho dej do kešky a že potom přijdu. To mi řekneš. No to já to fakt nevím. Potom to mi až že to půjdeš, tak fakt nevím. Já nepřijdu. Co? Nemáš tady mozek. To není nic, To jako je. to nekoukej. No, to byl krabůrek, nebo to je ono tam. Mám vodou, který patří dělat. Aha, to je taky krabice. Ano, že nikdo nenašel. Jednoho to máš. Asi rok. Kámo, teď je půl roku, co se přestěhovali. Ty krabice se vozí tady neotečne. Dobrý. To vozí, kdyby se tady šla, nedáš tam to vrát. Hej, to je fakt kámo, nedáš ten mozek. To zkouška není, nebo je to... Hej, kámo, to máme na přírodě, to je hezka. Svalová hezka. Svalové, to máš mít přešíce. Hlavové svalinické. Já bych to udělal přinové. To máš mít přešíce, já to mám taky přešíce.
Nemám. To je důle světlo. Tak jinak. Ty. Poledlo. Co? Kudlo. Pojďte držet. Takhle. Já takhle, já takhle. Říkám takhle to jdeš. To se mi nechce. Ale musí se No, držet. Au, to mě bude bolet. No, protože to máš, to je taková. To neustí. Tak jinak. Tak, aby to bylo. Židla. Tak, to je dobře. Píško za to. Ne, Debile. To je úžasné. To jsem takhle sejmušky. To neběží krv. Co? Jsem si říkal operace. Pojď moc. Tak, a bez ty čuráka. Bez ty čuráka. To zapomněj. On je vykastovaný. Kdyby se nezdělal jako se nemyslného téhoku. Ale kdyby to byl kluka, to bych měl přihrát. To bylo blbý. Kámo, pojď si taková Alda. On se jmenuje Robert nebo Albert, tak nevím, jak se jmenuje. Já jsem na vidličce. Tak, krásně. Nemám to hezkýtek. To nebudeš jít dátko, bude to štít. Popcorn, dáš popcorn? Máme doma sami popcorn. Co to tam dáme? Potom než dokážu to prosru, takže nedáme. No, to není nedáme. Ale no to. Co to je? To je prostě demente. Ty vám nevěslo. Ty to dá. Ty si tak doba. To měla velmi, ne? Kde je ta hexka? Tam kde to zajti, vole. Já mám ty používám může být Einstein, jo, ale... Ve zbytku světa jsem prostě... Nemáš ty 2,5 PSR. Tak si to tvojí podskříň. To je druhý podskříní. Já mám víc podskříní. To je podskříní. To je hlavná obrázek, na tom stojí na To jsem kreslila já. A víc jo, ty hlavně. Tak jo. To se kreslila ještě když... Hej, ten Jsem chcela bez Forda. co? Ty za ten Forda. Jo. Já myslím, že to je zakupek. Zakupek je nebyla! To bylo samozřejmě... To měla na tom pedále, to bylo spadínku. Jak to potřebovala, to bylo zatrýstný. Počkej, to bylo zatrýstný, no to spadá a tam na celé děvěčím se. Jo, tvoříme za bez Forda. Sabitý. Já to jsem udělal tady taky to. Tak už to všechno padlo. Jo, takže až teprve, když ho vydám dejš, jo. To je části demente. To si to tomu řekla. No, dobře, ale není to tak. Já jsem tady tak zlatlo, to je brýl, tak to jo, že jsem utyku. Ale máma, ty si brýl. Okuláry. Harry Potter. Nebyla zrcadla. Z začátku ty první díl mi teda připadal zrcadla. Zrcadla, jako jsem tady takhle. Mám nápad, ale to mi kameru vejde, jo? Ne, to ne. Tak to pošeptej. Čím ty chceš? Jo, počkej, jo. To je krát. Takhle.
Drž si demente. Co? Já mám strašně sníh. Jde, drž si demente. Máš černý, ano. Že to miloval. Taky se neopustí. Taky upadne ruka. A to si nic nedělej. A je drugejší než ty. No! Kočka! To pohodí navězla. Kočka! To vždycky není objíždět, to mě miluje. Počkej, to kabely. Dobrý, pojď funguje. Začít. Mačíš tu? Tyťo! Máma! Tyťo! Ona mi za to počítač, ty. No, to dělá. Já se to nevyplo, nevyplo mu to na tak. A jsem tam čaj za sebe. Ty jsi blbá. Ty se nemáš tak na to kraje, tak já nevím, že počpeš do zále. Já si vezme spáčku, ty konto je na to. Nechce mohol si. Zaručný dárek. Tak znova. Kapta, jedem! Konstruktor, to pouze Ty mi mě podečíš svým. Daj to. Počkej, jdem dělat down. Bounce up and Down, down, bounce it up and down. Ne, už nemá fungovat to plíka. Může být takové. Srdce. Bum. Srdce. Když se srdujeme, to nešlo. Dej ti polku já mám tu zvěhol jednokrát. Hej, počkej, ty to fakt nestrojím, to není sranda. Hej, počkej, dej mu vyndat, co to? Netraj mu všechny. Bez zubka budeš kventa. Si budou natavat. Řekli mi to, nebo si to osobně neví. Ne. Ne. To naše pěsy stačí. Co se stalo? Tak jenom si povím, tady mi to nejhezčí. Ale to takhle puši tu laťku a teď končí. Dokonce bych taky přelezl. Ty dajem na žubař. Vexford nebo ta holka. Měla k čuplíci. Jako se tady holka nosí. Nemáme to, ty jsi neměla píňovku, takže můžeme do lepou. Holka má hnědý oči. Co je hodníčo? Co je nám tam neplně? Nevím, dát čaj. Jo, nevím, dáme, nebo to tam době nám dá. To má blbý. A fakt. Nemáš jazyku. Hej, ano, budeš mě předat, když se bude také neslejí stolička. Fajn, ale jak se točí. Asi by moc ztrátit blíží 3 zuby, ne 2. Ono to neposlouš. No ty si Ne, nevidí. To bylo dokonce 4. Já vidím. Jedna zadní stolička, 2 taky debilové vepředu a 2 zadní stoličky dole. Já ti vedu. Tady to. A ještě chybí. Tady to. A ještě tady to. A tady to. Ty mě lobíš.
Ha? Co to je? Máme mi na všechny? Ne, to bude. Tak pomoc. Počkej, to mě papír. No, takže tak, ne, no, to jak. To je samotný. Takže to na všech jak nebo to, že to... Apor. Dobře, žije. Apor. Tak jo, ale jste to všichni viděli. 20 minut, to bude konečně dlouhý video. No, na to, že vám zatím jenom to Kurva, to je ruklo. Co křesla? Já. Můžeme si přijít tím vlakom. Takže, takhle jsem chtěla opravovat plíce. Iš do leto. Iš do leto. Iš do leto. Iš do leto. Iš do leto napraví vše. To neznáme. Musíte mi zámku, až znám velkou a pak jsem zase relativně tak. Takže já tady počekám, než mi konečně rychle pomoci. Až taky to se zajít. A tak to podáš? To je tak dělá. Činabí! Ale to je nabitý. Počkej. Učí dramatičný. Činu, až to běží. Co je ne? Tak, oč to běží. Velké slevy. Akce! To máme čistý. To máme čistý. Já to mám pravostele. Máme čistý obečky akce. Jako co mám? Já už si půjde koupit vánoční stromeček 25. prosím. Nejlepší vánoční hra, kolika 30. února. Komu to psala, jestli s tebou půjdeme 30. února. Proč jsem byla taká 30. února? Kdy? 30. února. Udrží, lama. Láska to má žaludkem. Prochází. Prochází. Ale to je láska jako od kdy. Lášku, to je láska od kdy. Láska prochází. Láska prochází je hlučky. Láska prochází žaludkem. Sedí celý den. Zvažit to musí srdcem. No dáríme bylo. Jenom spůlený. Podpatí půlka srdce. A půlka srdce je tam. A zvoláme se tady. A proč to je druhá? Když to počtí. Jedna plíčka. Co kecáš? Kecáš. Kecáš, pak tam je. Debile, pak tam je. Určitě ne, já to nemyslím, že daleko. Jak jsi to viděla? Já viděla, že to dobře. Jdeme se. Takže. Přestaň! Postřeh! Je to už levý, ne? No, přece je pod naučem. Co je to? Hodně. Jo, dobrý. Počkej, není to dobrý. Jsme to přeskočili. A to megálně rychle. Já jsme přeskočili žaludek. Tohle máme. Než možná, jak to bude návod. Přeskočili jsme tady připraveni. A kámo, a když jsi jako byla, že tady na to? Když tady, tady, jako se tady. No, tak se to tam dá. No, a tady jedna, tady to má.
Ti volevo tenere fino a quello di che mamma mi pizza. No, non dici mamma. No. No, un busso. Attenzione, nel busso no, non so. Eu era bimano, não tem modo. Não tem modo. Я мне что вставляю. Брак, почему ты вам? Я знаю. А, Сонечка, что ж ты добавился? Почему не будет, почему это Сонечка? Я даже не знаю, а... Это же ты. Я почему-то составляю, потому что я не знаю, я просто на тобе. Джокина, а ты видишь, как мы работаем, я говорю, я. Не знаю. Я выиграл. Да. А я не стою. Пулка до середины. Опять. Я не знаю, пулка сердца. Звонок себе сердца. Что? Да. Специально мусом детрав. Маты. Да мне не собирала. Вообще, что то не надо, ладно. Мой я что-то сделала, не знаю. Я нашла. Что за? Мама тебе. Я. Ай, девочка такая, мам тебя меня. Nana, aí também me disse que não é minha lá. Não pode. Olha. Olha, eu tô esperando você. Ai, eu não sei o que já mata de tadinha. Não, nem sou potrебный. Porque deixa do caso que eu não você tira aquele mulher. Então, deixa eu aqui, eu vou te cair lá no potrебный. Контры, né? Você vai tirar o chá? Eu ia botar agora. Mama, Mama, please. Oh, please.
Tayo. Bakit sexy mo? Aż lubi to za mnie. Tylko widzę, które mi wróci. Magasi. To se backsborre, ale kamona, padarówka. Ja wiem, że to ja nie później padaj. Dobre kończymy. Moja dzieci, czarno. Ukosesz. Czyże? Ukosesz. Czyli to jest skąd? Panie mi... Ajo, ale teraz to takie wreszcie. Ile to mocno na puszczę. No. Już pan dalej. On wyszła. A bo nie wziąłem pusę. Po prostu sobie mama. On mi ty. Moja, ona się ci śmieje. Halo? Pardon? Ano? Dobrze, ale no będę już to wybrać. Tak gigantno. Tak jsme si postavili ženu. Nestoupím. A to nemůžu stopnout. To nestoupím. Neví, to už ten. A káva na což to se jde? Vždycky tak se vždycky spojila. Já už jdu. Já vedem počku na někde, já už vím. To je mám. No. Pořád to bude dál. Já to nevím, jenom vyšpí. Kročit.
koukám na tu louži. Okay. Kokoška špí. Teď to nezajímá. Pán špí. Beru si to proč je tak idole panové péna na té posteli? Co? Proč je tak idole panové péna na té posteli? Já jsem původně dělala pokračovat nemocná. Mohu si to rozčívat půjče. I don't know what terrible. To se mu vyrozumě oblavené končíme. Skončíme, to už nemá smysl. Žádná. 37, skoro 38 minut. Co jsme udělali? Z toho půlku, z toho času, z toho půlku toho času, když se dá uklížena blendě. Ale ono to je opak. Máme tam dělat všechno. Dobře, pojďme.